Hej, mluvím, to jsem já. A další tři lidi, že jo? Čus, čau. To je tak rychlý hype a oznam na to, že stedu streamujeme, alebo nie. A to je na vás. Ano, nie. A teď pro Čechy, Děkuju. Streamujeme. Jo, ne. Takže ní. Nevzí, pojďte do toho. Takže musíte psát, musíte dát place nahoru a musíte cokoliv, abyste dali vědět, že chcete. Jo. Nebo nechcete, jo. To je na vás čistě. Tak, je to vše? Je to všechno. Takže ve středu, protože je svátek. Mějte se. Čus. Čau.